No čauky lidi, vítejte na našeho videa. Tady je Superabi 29 po dlouhé době zase. Jo ano, vím, že jsem tak trošku 6 dní nenatačil videa, no, pak včera vyšly dva shorty, co se týče duhy a bouřky, no, tak se za to omlouvám, protože jsem trošku nestíhal, no, ale dneska tady se mnou je... Nazdar! Dneska tě přesvědlo. Jsme dnes... A tady bude... Se to furt přetačí. Dobré, parkuruj. Tak sorry za to, že se mi to přetočilo dvakrát. Dobře. Tak pojď tam pod trošku za... 42? Jo, je. Je to už. Nebo počkej. Ne, 42 ne, 43. Jo, jo. 42 je to 43, myslím. Nebo je? Ne, já nevím už. Ne, je to vlog 43. Čkej, díka nevím. Čkej. No, je to asi vlog 42, jo, je to vlog 42, už jsem si říkal, že to nějaký divný je. Pojď, ale jdeš proti slunku, si proti slunku, běž naopak. Bo, já jdu naopak spíš, no. Pojď. No, začínej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, co jsi spletla? Tak ukáž, pojď mě natočit, jak já to zkusím tež. Kameruj to. Dopadne. To dopadne. Trošku zaskákal jsem si, že to tu nechal. Je takový vlog. Jsme na baraku, trošku svítí slunko, ale jsou řídí si nějaké mraky, takže se chlubu dá si jako pršeno. Tak se asi projít kolem baráku? Tak je, pojď. Vlastně špíma, ty koko. Počkejte, je moje dotu. A jako zahrada, tu máme takhle krásně kytky, nějaké keře, nebo co to je. Kamerovat. Čekej, au. Tu máme takhle záhony, jakože no. To je to tady je kopr, no, trošku už to. A jsou zasazené cibulky, nebo co to je, asi jo. Jsme vytrhali česneky. Tak dneska celkem dobře, ale tam vzadu, už nad Polskem, tamhle vidíte, tam už jsou mraky. Je klasika, no a tam taky. Tam, vidíš to, tam jsou ty mraky, ty jsi ženou sem, takže bude za chvíli asi pršet, no. Takže musíme trošku rychle. Ale je strašně jasno. No, tady slunko už pomalu zapadá, už máme, se pojďme na hodiny, 19.18, takže už 19.08, 3 minuty pod 19.08, takže. No, tam vidíš to, tam na těma horama už prší, nevím, jestli to vidíte proti tomu slunku, ale tam prostě už prší. Ale je krásné slunko. To jo, no. To je jako pravda, no. Krásné slunko. Jo, my vypouštíme bazén tady takhle, budeme se asi zítra napouštět, nebo tady tohle hadicou. Nazdar. Takhle podívám. Ta hadica. Už je to celé měř vypuštěné, ne? Jo, no. Ještě ne. Pouští se to, jak to úplně kleslo dolů. My jsme tu přijeli a ta voda byla asi pocať. Jo, už to ještě to trošku teče, ale už moc ne. Já tam trošku pomůžu. No, třeba tomu trošku pomoct. Co to děláš? Počkej, tam se zaseklo. Já tam nedošel. Jo, pod se. Počkej, to netočím. Dobře, mám trošku mokrou nohu, no. Tak, dobré. Dobré, vidí, jsem se trošku pošteloval. Co tam děláš zadu? Kokomelou, ne. Tak, jo. Tady máme taky nějaké kytky, nevím, co to je. Růže to asi nejsou. A, brkunína. Ale tady jsou třešně popané. Toto jsou třešně, tady nad náma je třešně. Byla spadnutá větev, no, po těch bouřkách. Víte, tam už zádu jsou ty mraky, takže... Tady sem asi něco lidí přijde, něco jsem sem asi, že ne. Vidíte to ještě po tom dešti z okapava z okapu, jako. No. Vždycky okap. Já. Si tady si určitě můžete pamatovat vlog 36, jak jsem tady, nebo byl to vlog, ne, to byl vlog 35, sorry, byl to vlog 35, jak jsem bohužel tady mluvil o tom Argym, jak měl rakovinu, si to můžete, už tady s náma není, chudák. Jo. Fakt špatný. Mimochodem, dneska je koliká to, 20. po, za dva dny už to jsou 3 měsíce, to s náma Argy není, takže to budeme muset pořádně oslavit. No pořádně, spíš, není to moc dobrá oslava, ale co už. Prkna. To prkínko, ne? To jsou mravenci, no. No, mravenci, no. Uj. Co to je? Aha, to je něco, taky paper. Tak pojď, jumpuj, ten parkour. Já už to nevím. Zkus? Skoro. Já už jsem spadl málem. Pakoš.
Pako jedno šílené. Tady už nemůžem. Můžeš, jumpuj. No bacha hlavně. Můžem všude, já můžu všude. Jako správný superabit. 29. No, já jsem prostě králík, že tak já umím. No já umím skákat. Voda teče? Nie, neteče. To je na hovinko, to je na prd. Voda nám nevalí. No. Nemáme vodu. Nemáme prostě vodu. Tady to pije, je úplně. Hej, tam normálně slunko. Ježíš, tu to zase valí. Už tomu pomůžem, ne? Jo, to je ono. Jo. Už to teče? Jo, už to pěkně teče. A ty mráky jsou fakt blízko, takže za chvíli. No a i bousky hlasy a musím si pohnout, protože to fakt nevypadá moc. Hej, tam jak je černo, když to tam už prší vzadu. Tam už je totálně zamlženo, nepůjde vidět. Držet, prosím, ať se vidí taky. Potom. Dobré, takže tak, no. Tak. A teďka trošku na zahradu ještě. Já se pojď nakobzovat, ne? Tak jen. Můžu taky točit? Tak, to kamerovat. Zrak, drž to tohle. To dopadlo, nevím, to šlihadlo, že jo, a já tam jdu. S družovým šlihadlem, pak to teď chodí. Ej, ty kokos, ta je černost, to sem blíží. Slunko. Je? Slunko je dobré, ale je fakt hodně verzo. Hodně velké teplo. No. Je, to udělám se, to jsem dělal umylem. Teplota byla 28 až 29 stupňů, ale... Slunko je, to je... Slunko mě fakt nebaví. No a tady máme brambory, toto všecko, co tady vidíte, to jsou všecko brambory. To slunko? A jestli to fakt chcete vidět, tak já to tady trošičku prominutí. Ano, aha, to jsem trošku podělal, takže tam ještě nejsou narostly. Toto se omlouvám, že jsem trošku neodhal do správnu kobzolu, já vím, protože víte, takhle to jsou kobzole, ne? Brambory prostě, ne? To prostě brambory. Brambory. Brambory, no. Takže tak, no. No. Zatím je celkem slunečno, ale to se za chvíli změní. Jo. Já jsem tě přímo do krku, není to moc dobré. Fičíme. Já fičím, bude fičím. Slimák, viď? Fuj. To ani nechcete vidět. Pane, takže tak. Já ukáž, jdu kamerovat. Utočet! Máš vyhadlo. Teprve, tak co, jdeš ještě? Tak ty jsi fakt. Ne. Ty jsi fakt jako spadla, děláš si srandu? Ano. Ej, tak ty jsi fakt pak, ty vole. Nejsem. No dobré, no ale stavej, sakra, ty jsi. Do... Paracíde dneska, jestli pana ten bazén? Úterý a... Jo, úterý, no. U 5. dneska jest. 25.7. Je tam to úplně krásně, zase měl slunko zatím, ježiš, tady úplně. Fuj. Kolik ještě? No, ještě tam takových 10 čísel vody je určitě. Fuj, a smrdí to. To smrdí! Fuj! Fuj, tady blidíte, tak to vypadá. Děsně! Zešvíhej to, pořádně. Tu máš! Ty hadre. Zešvíhej to! Takže takhle to dneska vypadá jako u nás, takhle si to užíváme. A mějte se krásně a čau! Čau! Mějte se hezky! Ahoj, já čau! Co zas dělat? Já jdu lidi ještě zdrnout, takže mějte se krásně a já jdu zdrát Ríky, takže mějte se krásně a čau.
Ne, já tady naháním Uršula, hele. Mě tady jenom nahrání ta good boy. Zdar, mějte se hezky, čau.